Ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta. A já jsem si úplně poprvé jsem vytáhl tady ten tank. Už jsem ho měl relativně dlouho v garáži, když byli v nějakých slevách, jistou t 34. -kou. A furt se mi do něho nechtělo. Jako opravdu dlouho, dlouho jsem ho měl v garáži, nevím jestli čtvrt roku, nebo půl roku, nebo jak dlouho. Ale nakonec jsem si řekl, ale což, vjedem s novým tankem, ať, ať zase si něco užiju jiného, novýho. A byla to úplně první bitva. Jo, a je to spíš taková sranda. Je to sedmička, takže na těch sedmičkách opravdu to umí jakoby relativně asi dobře střílet. A ta bitva se mi hned docela pěkně povedla. Pojďme na to, ani nevím, co k tomu budu říkat. Uh, už jsem to dost dlouho neviděl tak já jsem se tady tady mám tři metka nalevo soupeř má jenom dvě takže já jsem si řekl, že pojedu s nima že se tam uh, že si radši budu tady jezdit s těma uh, s těma metkama než uh, se nechat krejt od kv dvojek to si myslím, že není úplně to nejbezpečnější řešení a tady na nás najde uh, rovnou bulldog tady máme ty dvě tady máme ty dvě jejich metka. A jeden velký problém tu toho tanku je, že on nemá v podstatě vůbec žádnou depresi. Jo, takže musíte jezdit někde po rovině a vždycky musíte takhle vykouknout, ale na druhou stranu flak, Na druhou stranu jo, on má, když jste na topu, tak má slušný pancíř. V těch osmičkách už je to horší potom, to je, to je samozřejmě bída. Tak, jsem dal, no, to je ono. A tady, to, to je, to bylo štěstí, jak jsem přes ty kopečky, že se mi pohlodilo a akorát jsem to zmáčknul, to nebyl žádný žádný skill, naopak to byl, to byl, nubácký štěstí, to bylo nic jinýho. Tak, další rána, hezky. Oni se tady honí za tím AMXem a já jim tady do zadku střílím. Flák, horš, horš, plápolej, pěkně a přeci jenom to proti těm šeskám i něco vydrží. A jsem se na něj vyprdnul, nechal jsem to na tom AMXu a říkal jsem si, že pojedu na damage. A dobře jsem udělal, protože ten je mrtvej. Bulldoga jsem v podstatě odrovnal. Tak a máme tu VKčko, to je ale hodně protivný tank. Ale podařilo se mi ho zabít. Tak a tady za mnou dojel Smasher. Tak, a je to 4, 4 4 jsme 3 na 3 a, teď, a ten, ten light, který je tam za těma koléma, tak ten tam zůstane. Jako pokud si vzpomínám, tak ten už se nehne. On není ani za koléma, nebo on je někde úplně vzadu u moře. Teď už, jo, a tam zůstane, tam zkrátka bude. Je tam v křoví. Tak, vidíme tygra. Tak jsem se na něj rozjel. Vlak. Tak, tady se mi povedla asi docela šťastná rána. Tady ještě taky jedna pěkná. Jo, a jede tam ale ta IS2. Takže tady, hm, do mantletu jsem se trefil, jako správný třevák. Tak, ale tady jsem se trefil do toho do té je dvojky. Jo, to VKčkou se tu teď aspoň trošku pohybuje. Jo, a já pokud tady s ním něco chci dělat, tak tam bohužel občas musím věc. No. ten smašrt někde za mnou, aspoň, aspoň tam kryje, aspoň tu levou stranu, myslím. Protože tam je ještě to jejich poslední TDčko. Tak, mě pomalinku ubývají hápka, ale jim taky. Jo, Takže je to takový je, zajímavý, trošku se bojím, co tam přijede z, toho, z té levé strany. Ale zatím stále věřím, že se to dá uhrát. Akorát bych se musel trefovat. Tak a teďko přijelo sučko, to jsem si řekl, že se zkrátka musí vyřešit, protože on dává veliký bomby. A mám dokonce pocit, jestli my nemáme stejný dělo dokonce. Nebo s Tankensteinem možná máme stejný díl, to je jedno. Ale já už se tady motám teďko, nevím, co dělat, ale on, on naštěstí je taky velká krabice, jo. Tak. Tady jsem si ale musel počkat, protože bez té deprese je to špatný. Ale já už mám jenom 23 hápek. Jenom 23 hápek mám. Já už jsem na tom fakt špatně a je to furt 4, -4. Tak, Smasher, ten má 42 HP, no ale naše statečné VKčko má furt HP jak na začátku bitvy téměř, protože celou dobu se skovává někde za kopcem. A teď si říkám, odkud já na to pojedu. Oni se budou točit za tím VK, to je přeci jenom občas může něco to, tak jsem si řekl, ne, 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 pojedu na toho tygra. Pojedu na něj, protože tam mám přeci jenom asi lepší šanci, jak se do něj trefit. Tak, už mám třetí kill. 4000 už mám nastříleno. Lup, poslední ráno, 4286 tady. Žádný blind tam nebyl, takže 4286, MK, Válečník, Velká ráže, já jsem přemýšlel, jestli, taky, jestli to video vůbec mám pustit, protože mně to nepřijde úplně nějak jakoby úžasný. Za prvý jsem měl i dost kliků, ale, ale na druhou stranu jsem si říkal, za prvý, že to ukazuje tu sílu toho tanku na, na, těch nižších týrech, když jste na topu, tak asi, asi je to docela slušný tank, dobrý tank. Když jste v osmičkách, tak tak oni už si vás dokážou, dokážou střílet, protože ten reload je hrozně to. Ale Jarda, Jarda říkal, že 4286, že je fakt dobrý výsledek, koukal na nějaké ty statistiky a jsem tam asi 4. takže Takže statistika, statistika dobrá tak kvůli tomu, kvůli tomu jsme to nakonec se rozhodli, že to, že to vydáme. Tady jsou ty výsledky, jak vidíte, moc, moc toho ty kolegové nenastříleli, nastřílel jsem si já to VK, vystřelilo pětkrát, čtyřikrát se do něčeho trefilo, třikrát někde prohrazilo, za to udělalo těch 513, no dobrý ale tak zbyla ta demič aspoň, aspoň na mě. KV2 tam někde za kopečkama asi, asi jednou, dvakrát vystřelila. Smasher tady působil jako odstrašující aspekt. Osmkrát vystřel, třikrát se trefil, ale vždycky asi za málo, jestli zkrátka hold si neuvědomil, že musí střílet jiný střelivo, Uh, nevím, co k tomu říct dál, statistika, no 19 krát si vystřelit s takovýmhle strojem, který má tak dlouhý reload, no, tak to je docela hezký, 17 krát jsem se trefil, 16x probil jo, něco, nějaký tady poškození uh, způsobené zráčovou pomocí, takže i nějakou spotting damage a to je asi všechno uh, za mě, za mě zkrátka všechno. Mějte se krásně. Jestli se vám video líbí, dejte like. Tak a ať to pořádně střílí. Mějte se. Ahoj.